660 neboli Šnops je průkopníkem všech hospodských her. Svůj název získal nejen podle počtu cílových bodů, kterých je potřeba dosáhnout, ale také údajně podle adresy hospody, kde hra v roce 1652 vznikla. Původně pochází z Německa, odkud se rozšířila do celé Evropy. Oblíbená je také v Josefově, kde se už 20 let pořádá vánoční turnaj právě v této karetní hře. Nacházíme se v hostinci u Klečků v Josefově a je tady 20. ročník turnaj ve Šnopsu. Já když jsem přišel, tak mi ten Šnops tu hru tady hrávali a chtěli, abych udělal nějaký turnaj, tak už tím dělám jako po 20. teďka je ročník od roku 98. Hraju to vždycky dvě dvojice proti dvojím dvojicem na dvě vítězné jako kuče. Jo? A hraje se tam hra za 4, za 6, za 8 a za 12. Přihlásit se můžou jenom josefovští, nebo se hlásí i z okolí? Aj z okolí, z Horonína, z Prušánek, z Bojanovic, z okolí. Kolik to míváte tak účastníků? Je to každý rok jinak, někdy je 16, někdy 20, dneska jich je 14, jako dvojic. A o co se hraje? O věcné ceny, které jsou vystavené vždycky před začátkem turnaje na stole, aby vyhráči věděli, o co hrají. A jaké další akce nebo jakým dalším činnostem se ještě věnujete? Věnujeme se vařením, děláme catering po okolí jako v okrese Horonín, vaříme svatby, narozeniny, máme tady sál zhruba až pro 120 lidí a potom v hospodě denní meníčka. Vánoční turnaj je pravidelnou součástí josefovského kulturního kalendáře už 20 let. Hostinec u Klečků tak ovládnou karbani, kteří hrají dlouho do noci. Letos se karetního turnaje zúčastnilo 14 dvojic a někteří z hráčů nám prozradili, co je fascinuje právě na této hře. A jak dlouho hrajete Šnops? Jeda, možná tak 15 let. A proč právě Šnops, co vás na tom nejvíc baví? Tak je to taková společenská hra, možná se dá říct, když se zabavíme a pobavíme se hlavně s přáteli. No. A účastníte se pravidelně tady tohoto turnaje? Většinou ano. Jak dlouho už hrajete Šnops? 50 let. Co nebo kdo vás k tomu přivedl? Zábava, bratři, kamarádi, takže to je to svým způsobem zábava. Žádné peníze, nic, akorát, že se člověk zabaví. Teda. Účastníte se pravidelně tady tohoto turnaje? Tady v Josefově pravidelně. A jak se vám daří? Sjedavou oblačnu. To je jak počasí. Co vás na Šnopsu nejvíce baví? Proč se věnujete právě této hře? No, hrozně mě to baví a odreaguju se u toho. A jak dlouho už hrajete? Hodně, 20 let. A josefovského turnaje se účastníte každý rok? Ano. Letošní ročník vánočního turnaje ve Šnopsu po dlouhém boji vyhráli následující dvojice hráčů. Na třetím místě skončili pánové Bravenec a Hasil, na druhém místě pak pánové Klečkovi a soutěž vyhrála dvojice Špaček a Hoša. Vítězům gratulujeme.